Zdenku, blíží se Barum Rally 2010. Jak ty si vůbec tady tu soutěž maluješ? Já si maluju podobně jak v tady těch barvách, takovou světlou, veselou. Doufám, že se nám tak podaří, že si to užijem ten závod a že bude nějaký dobrý výsledek. Proč se o Barum Rally říká, že to je nej česká soutěž? V čem je nej? Tak určitě v posledních letech je to dáno tím, že součástí dříve mistrovství Evropy pouze teď IRC, což jiná soutěž u nás není. Je tam vždycky dobrá zahraniční konkurence a ten závod je sám o sobě těžký. Dneska jste měli test pro Valdu a pro tebe. Je ten test v něčem užitečný i pro spolujezdce? Tak určitě, neseděli jsme dlouho v autě, nebo já jsem seděl dlouho v autě, tak člověk si zase osvěží ty návyky. Jezdíš do práce vlakem, jo? Na kole, já jsem myslel v závodním autě. Takže se člověk trošku připomene, zase si to dá pod kůži a pomůže to určitě. Co rozhoduje o úspěchu na Barum Rally? Rád bych to věděl, ale tak určitě to bude dobrá připravenost, dobrá koncentrace, určitě štěstí a to je to všechno. Zdenku, jedete sezonu s novým autem, co tě zatím letos nejvíc překvapilo? Co mě překvapilo na závodech? Tak to asi nedokážu odpovědět co dohromady, ale na každém závodě to bylo něco. Co to bylo za auto? To byla Fabie, tady poznáš Fabii, to byla Fabie R2, která tak... Byla nějaká uzoučka, ne? No, tak to R2 je. Jaký je rozdíl mezi R2 a S2000? Dost podstatný, tam to, co mají stejné, tak je snad jenom základ karoserie, ty auta jinak jsou podstatně odlišné. Dobře, a co jste teda letos, co tě nejvíc letos překvapilo zatím? Jak jsem říkal, asi teďka mě nenapadá nic, co by mě překvapilo jako celkově a na každém závodě něco, tak třeba poslední závod, tak to místo záludné, na kterém jsme skončili, když vezmu třeba Hustopeče, tak suverenita Václava Pecha, takhle by se dalo k každém závodu určitě něco najít. To bude letos mistr republiky? Já myslím, že po Barum Rally budeme vidět víc. A máš nějaký vzkaz pro fanoušky nebo pro fandy rally obecně, ty, který míří třeba na Barumku? Tak aby si ty závody užili, aby se jim to líbilo, aby byli rozumní, stoupali si na dobrý místa, bezpečný a aby měli dobrý zážitek.